Roland Baroš bude hostem turnaje EON Junior Cup, který hrajeme 10. května v Jakubčovicích. No a protože se nám povedlo se sejít v dostatečném předstihu před samotným turnajem, tak zároveň vylosuje podobu 4-6 členů základních skupin, tak jak kluci do tohoto turnaje nastoupí. Milane bude poslovat postupně skupiny ABCD, to znamená, nebude to nic složitého, jenom to se posunout, aby jsme na někoho nezapomněli. 24 týmů by mělo být, nebo ne, by mělo být připraveno. No a pokud jako se třeba povede na list nalosovat, protože nenasazuje 10-letých dětí a hrajou tam kluby, já nevím, přichovalo, proč to není postava, ale hrajou tam ty hrajistice. Pokud třeba někomu ten los nepřinese úplně štěstí, tak se omlouvám, chceme dobře. Jdeme na to, první tým do skupiny A vytáhneme. No a to jsme se trefili, je to hned Sigma Olomouc, jeden z favoritů určitě turnaje. První tým do Bčka, to je FK Krnov. První tým do Cčka, SK Beskyd Frenštát pod Radhoštěm. A první tým do skupiny D, Tělovýchovná jednota Kovohutě Břidličná. První čtyřka za náma, jdeme tedy zpátky do skupiny A, druhý tým ve skupině A. MFK Vítkovice, to je tej Sigmě Olomouc, tak mimochodem, druhý tým do skupiny B. SK Brušperk, pardon, druhý tým do skupiny C. První BFK Friedland nad Ostravicí a konečně druhý tým do Dčka. A to je Slavoj Bruntál. A jdeme zpátky do skupiny A, třetí tým do Ačka. Tělovýchovná jednota Sokol Trojanovice, třetí tým do Bčka. Jsou Odry, třetí tým do Cčka. SFC Opava a třetí tým do Dčka. Třetí tým do Dčka. Nechce paní Kostrava. Tak, máme polovinu nalosovanou, pokračuje tedy čtvrtý tým ve skupině A. Slavie Orlová v Dně, čtvrtý tým ve skupině B. Tady je Sokol Rybí, čtvrtý tým do Cčka. Tak to je František Horní Suchá a čtvrtý tým do skupiny D nás čeká. A to jsou Třebovice. Pátý tým ve skupině A. Sokol Tichá, pátý tým do Bčka. FC Libhošť, pátý do Cčka. To jsou domácí Jakubčovice nad Odrou a pátý tým ve skupině D je Sokol Starý Jičín. No a teď už zbývá dolosovat tedy šesté pozice v jednotlivých skupinách. Skupinu A tedy doplní tělovýchovná jednota Krucinovice. Skupinu B nám na šestém místě doplňuje Juventus Bruntál. Skupinu C, školní sportovní klub Bílovec a úplně poslední nám tam zůstala tělovýchovná jednota Raduň, takže to je šestý tým do Dčka. Dnes bylo tam věc, zvládli jsme to úplně bezvadně, nespletli jsme to. Milane, já moc děkuju a já se těším a myslím, že hlavně kluci se budou těšit 10. května v Jakubčovicích. Děkuji. Děkuji, přeju všem hodně štěstí.